Krásný den všem přejeme. Vítejte u dalšího rozhovoru. A dnešním tématem bude hudba, zpěv a hlasová terapie. A to s nikým jiným, než s Markétou Plivovou. Markétko, vítejte. Dobrý den, moc děkuju za pozvání. Já jsem vás představila jako hlasovou terapeutku. Řekla jsem to správně? Řekla jste to správně. Já vlastně učím zpěv, potom dělám hlasové terapie, to znamená, že hlasem léčím. A potom dělám ještě jakoby další jiné terapie, o tom se za chvilku zmíním. Ale jsem toho názoru, že naše duše se hlasem vyjadřuje. To znamená, že hlas vlastně tvoří naši identitu. Třeba každý člověk má ojedinělý hlas. Stejně tak ojedinělý, jako jsou papiláry na prstech. Takže vlastně každý člověk má svoji ojedinělou hlasovou stopu. Může být hlasová podobnost v rodině mezi třeba dcerou a matkou, protože toto dítě odposlouchá od malinka, tak tam podobnost může být, ale vlastně jinak náš hlas tvoří nejenom náš vnitřek, naše tělo, to, jak máme širokou průdušnici, průdušky, průdušinky, jak vykrojenou máme příklopku hrtanovou nebo ne, to samozřejmě všechno tvoří náš hlas, celý náš hlasový aparát. Ale zároveň náš hlas tvoří taky to, kým jsme, jací jsme, v jakém prostředí vyrůstáme, kdo všechno a co všechno na nás působí. To všechno působí na náš hlas a proto každý z nás má ojedinělý hlas. Může se třeba i hlas v průběhu našeho života měnit tím, jak třeba na sobě pracujeme nebo jak se vyvíjíme? Může a mění se. Nemění se podle toho, jací jsme, tam ano, mění, ale nemyslím si, že to jako běžný ucho uslyší. Terapeut samozřejmě tyhle věci vnímá a slyší, ale určitě poznáte, když se tomu člověku něco děje, když je v nějakém špatném psychickém rozpoložení, když má deprese, mění se hlas, když je nemocný fyzicky, okamžitě se změní hlas a nemusí to být nějaká laryngitida nebo kašel rýma. Může to být, já nevím, zánět slepého střeva a přesto se tomu člověku mění barva jeho hlasu. Jo, uvědomím si, že třeba na konci života, když člověk umírá, tak vlastně první, o co přijde o hlas. Když ta smrt je samozřejmě přirozená. Takže člověk přijde o hlas a až potom umře. Jo, takže vlastně hlas je i signifikátor nemocí a i závažných nemocí. Vždycky, když je člověk po operaci, má jiný hlas, tam je to teda daný i tím, že dostáváme do těla něco na dýchání, abychom mohli dýchat, aby se nám to nezavřelo. Ale i když je tělo unavené, mění se hlas. Co všechno přes hlas můžete vnímat? Nebo co všechno cítíte přes hlas? No vlastně jsem schopná slyšet momentální rozpoložení toho člověka, ale vlastně i jeho minulost, i to, co se dělo v dětství, takový ty hluboko uložený věci, to, co máme v podvědomí, tak hlas ty informace vynáší. Takže pokud někdo, já třeba používám hlas jako úžasného diagnostika, protože když vám něco je, necítíte se dobře, když je to fyzický, ještě to dokážete říct a vysvětlit, ale když je vám prostě na nic psychicky a nemáte potřebu se jako otvírat někde, něco sdělovat, něco někomu vysvětlovat, vlastně v tomto případě by byla psychoterapie velmi náročná pro toho člověka, tak mně stačí, když ten člověk přijde, já mu dám zabrumendit, to je jenom takhle jakoby v těle udělat se zavřenými ústy, udělat pár tónů, jedu po stupnici dolů a potom nahoru a vlastně jsem schopná z toho načíst, co se tomu člověku v životě děje a nebo dělo. Jo? To znamená, že když byl někdo v dětství zneužíván a když prostě traumata z dětství se na hlase poznají, to vyleze okamžitě. No, jak s tím potom dál pracujete, když to odchytíte, když to uvidíte?
uslyšíte. Tak dál to záleží na tom, co se chytí, co se odchytí. Samozřejmě ty nejtěžší věci, jako je trauma, tak to potom řešíme na lehátku, kde pracuju formou theta healingu. Pokud jsou to fyzické věci, tak používám kranioterapii k léčení těla, anebo to různě i kombinuji, musím se přiznat. A takže tyhle těžší věci se fakt už řeší na lehátku s tím, že se jde do toho podvědomí a řeší se ty podvědomí vzorce. Úžasný je na tom to, že vlastně všechno se vším souvisí a vy tomu člověku, který původně přišel s tím, že se chtěl naučit zpívat, protože nikdy neuměl intonovat a celý život si to přál nebo přála, tak vlastně začnete ukazovat, že ale ty nespíváš nebo vy nespíváte, protože se vám stalo to a to a tady máte ten blok. Takže nejdřív odstraníme ten blok, který v tom těle vzniknul, anebo ta nálož, ta bolest, která tam je, aby vlastně ten člověk mohl zpívat, protože uvědomí si, že když jsme smutní, když cítíme žal, tak ho vždycky cítíme v krku, jo, na té páté čakře. Takže tam, když se to neuvolní, tak vlastně člověk ani nemá šanci vydávat nějaký jakoby hezký zvuky. Všechny ty zvuky jsou potom takový jakoby žalostný, bolestivý kvílení. Takže na lehátku jdeme do terapie, já jdu do podvědomí, do téta vln s tím člověkem a vlastně na základě těch mozkových vln, což je taková, dejme tomu, kvantová terapie, aby si to běžný posluchač mohl nějak jakoby převíst a vysvětlit, pochopit, tak vlastně z toho podvědomí odstraňují ty vzorečky, které tam nemají být, ty špatné vzorce, ty špatné přesvědčení. No a když se to vyčistí, tak nejenom, že se tomu člověku uleví po psychické stránce, ale tím, jak se mu uleví psychicky, tak se mu uleví samozřejmě i na fyzické úrovni. No a na té fyzické úrovni my už to zase vnímáme v tom hlase. Jo, takže všechno se vším souvisí. Takže vlastně hlas slouží jako úžasný diagnostik, ale díky němu, díky tomu, že se potom provede terapie, tak zase ten člověk může jít dál v tom zpěvu. No. Je to zajímavý náhled, protože já jsem se přiznám, ještě s tímto názorem nesetkala a musím říct, že se mnou velmi rezonuje, protože to vidím i na sobě. Když je mi smutno, tak si to jdu ze sebe vyspívat. A jak zpívám, tak se tak jako jinak navibruju, naladím, že to vlastně všechno odejde pryč a já jsem potom úplně... No ono jde o to, že vlastně když začnete zpívat, tak vám mozek začne produkovat víc serotoninu a dopaminu. Takže proto se potom cítíte mnohem lépe, proto se vlastně jakoby uvolníte, pomůže vám to. Protože vlastně hlas je naše nejpřirozenější vibrace. My víme, že všechno kolem nás je jakási energie, i hmota, i pevná hmota, všechno je energie. To znamená, že když je všechno energie, když jsou ty částice pohromadě jenom díky nějaký energii, to znamená, že tam je nějaká vibrace. No a my vlastně vibrací, přirozenou vibrací našeho zvuku můžeme provibrovat nejenom naše tělo a dejme tomu páteř a pomoc svým orgánům. To znamená, že zpívám něco v nějaký tónině, v nějaký hloubce a to koresponduje, já nevím, se žlučníkem. Pak můžeme pracovat v jiný tónině, v jiný hloubce a to souvisí se žaludkem. Takže my vlastně takhle můžeme to tělo nejenom oblažovat jako psychicky a říkat si, děláme dobře, že zpívám, ale my vlastně pomáháme i tomu tělu. Pak samozřejmě při hlasových terapiích se používají různé polohy. Někdy se zpívá v leže, někdy v kleče, někdy se opíráte o stěnu. Záleží na tom, kam my vlastně tu vibraci v tom těle chceme dostat, kam až potřebujeme roztáhnout. Protože většina lidí má tóny vlastně jenom jakože v přední části těla. Vůbec jim nejdou dozadu až k páteři. Ale my chceme, aby šli až k páteři. Právě proto, aby se rozvibrovala celá ta páteř, celý ten kosterní aparát a pak to šířilo ty vlny dál. No, je toho hodně, co se v té hlasové terapii dělá. Samozřejmě záleží na tom vždycky, co je nejvíc potřeba. Jo, jde se o tom, co hoří a když se vyladí to, co hoří, tak pak se jde teprve dál. Asi jako v medicíně. Teď mi napadá ještě k tomu otázka. Někdy se mi stává, já teď jdu z kůží na trh, ale já nejsem žádná profesionální zpěvačka, jak je mi to jedna, si zpívám pro radost, ale když jsem rozhozená, tak mi i ujíždí intonace, to slyším. A když jsem v pohodě, tak většinou prostě to tam jako padá tam, kam má. Jak to můžete vysvětlit?
No, je to vlastně tím, že nemáte, vy si, tím, že nemáte žádnou hlasovou techniku, tak vlastně zpíváte jenom tady v místě hrdla. A tudíž je hrozně obtížný, když máte trému, nebo jste rozechvělá, nebo jste nejistá, nebo cokoliv. Vlastně to jakoby korigovat na úrovni toho hrdla. Když to profesionální zpěvák, který už používá brániční oporu a ví, že ten tón jde ze zadu dopředu a že má být tady někde v čele opřenej nebo v nose, jo, tak tam už se to tak neděje, tam už se to nechá jakoby ukorigovat, ten pohyb toho tónu. Jo, ale když tam ta technika není a vlastně vydechujete ústy, což je běžné, takhle my mluvíme, že jo? Mluvíme a vydechujeme ústy. Když to u zpěvu to je jinak, u zpěvu bychom měli většinu dechu vlastně propouštět z těla nosem, aby tam byla ta nosní část, ta nazalita, jak se říká. Jo? Právě proto ten tón je potom jakoby hezčí a je ukotvenější. Já vám to ukážu na takovým jednoduchým hlasovým cvičení. Jo? Když třeba ukážu oktáva, 8 tónů, rozdíl, jo? Zaspívám, já mám rád. A zaspívám to v mluvený poloze. Tak, jak mluvím, tak to zaspívám. Já mám rád. Vidíte, skoro jsem se ani netrefila, protože nejsem zvyklá ten hlas takhle používat. Když použiju bránici a vlastně půjdu s tím tónem tam, tou jeho cestou, která má být, tak to bude. Já mám rád. A tam už není pochyb, tam už se to nehybe, ten tón. Jo, a samozřejmě tím, že ten tón posílám do těch rezonátorů a posílám ho jeho cestou, tak vlastně zní mnohem jakoby silněji i jasněji, řekla bych. Jo, takže to je vlastně rozdíl mezi pěveckou a mluvenou technikou hlasu, protože my když mluvíme, tak prostě vydechujeme ústy. A veškeré písničky typu pop, folk, country, reggae, blues, to se všecko prostě jede jenom z hrdla. Jo, takže potom je vlastně na vaší přirozenosti, jak moc jste zvyklá přirozeně zapojovat nos do zpěvu. Když třeba vezmete Celine Dion, tak ta zpívá do nosu od dětství. Jo, ta se to nemusela učit. Ty je to prostě jako přirozený. Jo? Miroš Birka, Jiří Korn, to jsou zpěváci, kteří zpívají hodně nosem. Hodně je to slyšet, ale přesto to jako nikomu nevadí, jo. Jo, takže vlastně si neničí hlas a ulevujou si. Které orgány se ovlivňují tím, že zpíváme nosem a v hlavě? Jakoby, co se tam pak tím propojuje? No, tím vlastně tím, že zpíváte do těch dutin, což jsou vlastně takové jako naše repráky, tak se tím ovlivňuje to nejdůležitější, to, že vlastně tu vibraci spojíte země vzduch. Jo, protože tón, který vychází tady z hrdla, je většinou takovej šustivej. Je tam dechová la, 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 la. Je tam přímě z dechu a není to hezký. A to jenom, že jsem to dala víc, vlastně víc dechu jsem dala do nosu. Jo, a najednou to tam není. A v okamžiku, kdy vyrobíte ten čistý tón bez toho šustění, jak já říkám, tak pak ucítíte, jak ten tón vlastně je, ta rezonance je čistá, není rušená ničím. Jo? A tahle čistá rezonance už potom tu cítíte v těle, jak prochází. Tam už cítíte, jak je to napojený přes tu páteř a vlastně těmito tóny už dokážeme léčit sami sebe. Pak samozřejmě ještě záleží na tom, jaký je to cvičení, jaký souhlásky používáme, jestli tam jsou konzonanty nebo i vokály. Samozřejmě pracujeme nejvíc s vokálama, ale to potom záleží na tom, co zpíváme. No. S jakými případy se setkáváte nejčastěji? Jaké potíže nejčastěji řešíte? No, co se týká hlasu, tak většinou buď chodí lidi, kteří si chtějí naučit zpívat, to znamená lidi, kteří vůbec neumí intonovat. Jo? Člověk, který neumí intonovat, to znamená neumí dát hlas do určité frekvence, do určitého tónu, nedokáže se s ním sladit.
tak to jsou takový ty úplný začátečníci, kteří ještě neintonují, ale ty mají potom samozřejmě největší radost toho, když začnou zpívat, jo, protože pro ně to je nový. Ty lidi jenom se dostanou do vibrace tím, že se sladí s tím klavírem a vlastně teprve se dostanou do té prvotní vibrace toho hlasu, tak to je pro ně velký poznání, je to pro ně nový svět. Takže mám i žáky, kteří neintonují a teprve se učí intonovat, pak mám ty, kteří už intonují a učí se pěveckým technikám. A já teda nejradši učím pěveckou techniku bel canto. Ona je sice jakoby nechci říct nejobtížnější, ale podle mě to je taková pramáter všeho. Takže já jedu přes bel canto vlastně všechny, v tom se nechají naučit všechny pěvecký styly. To je takový to nejvíc, co se můžete s tím hlasem naučit dělat. Takovej ten vybroušený diamant. No a pak mám zpěváky, kteří vlastně přišli s tím, že si chtějí zaspívat, pak přišli na to, že se dostávají dál a dál, že jim to jde a že chtějí obtížnější a obtížnější věci. A mám tady i žáky, kteří se prostě v pozdějším věku dostali k opeře a milují to a dej jim to krásně a jsou v tom úžasní. Takže to je, co se zpěvu týče. No a co se jako terapii hlasových týče, tak je to většinou taková, že ten hlas je vlastně něco, s čím ty lidi by rádi pracovali. Zároveň vědí, že je někde nějaký problém, ale nechtějí v tom kopat, nechtějí se v tom hrabat. Spoustu terapeutů dělá terapie formou skupinových sezení, ale někdo nemá chuť tam jako by sdílet, jo? A někdo ani nemá chuť se v tom hrabat v těch věcech, jenom to prostě chce odstranit. Takže to si myslím, že dělám já. Já se nerada ve věcech hrabu. Já jdu většinou k jádru pudla a jsem taková, proto to tak dělám, protože prostě v životě to tak mám. Nemám ráda omáčku a nemám ráda věci, jako, které jdou po povrchu. To mě nebaví. Takže já potom s těma lidma ráda pracuju do hloubky. No. Takže pokud uděláme terapii, děláme theta healing terapii, uděláme léčení, zjistíme, co se dělo třeba i v těch minulých inkarnacích, jaký tam jsou otisky. Hodně často pracuju se zděděným traumatem. To je taky věc, která se málo ví, ale vlastně trauma bohužel je dědičné. Takže to, co nevyřešíme my, potom nesou naše děti. A nebo my neseme to, co nesli naši prarodiče a podobně. Jo? Takže vlastně ten energetický otisk v tom těle zůstává a ty vzorečky tam jsou. Takže pokud babička byla chudá na kost, tak tam je potom přesvědčení, že já nemohu být bohatá nebo nemohu být v hojnosti, protože něco. A je to tam takhle zapíkaný už po těch předcích. Nebo proč já bych měla jsem pána, a ten byl na druhé terapii a já už mu po druhý říkám, vy máte nějaký skrčený prsty tady na nohách, máte ty prsty takový jakoby vpáčený. A on mi říká, ne, já nic s prstama nemám. Já říkám, ale energeticky ty prsty jsou prostě, já je tam vnímám vohnutý. Pak jsem se mu podívala na nohu, mi říká, no tak se podívejte. Podívala jsem na nožičku, nic skutečně s tou nohou neměl, noha vypadala normálně, ale já jsem ji pořád vnímala energeticky, jak kdyby ty prsty měl vpáčený do spoda. No a začala jsem mu vyprávět o tom, začala jsem se ptát a říkám, co v rodině. Nemá někdo problém s chůzí, nemá někdo problém s nohama, neměl, říká, nemá, já říkám, no a co rodiče, a co prarodiče? A najednou se zarazil a říká, oh, no děda měl to, co říkáte. Říkám, no vidíte, tak a vy nesete tu informaci toho, že ten děda měl tohle s tou nohou. Takže vlastně to jsou takové věci, které my si vůbec neuvědomuje, že mnohdy prostě jakoukoliv věc, to, že mě neustále bolí loket, nebo to, že jsem tlustá, nebo to, že prostě nemám migrény a podobné věci, vlastně nemusí být naše. Jo. Takže je potřeba tohle eliminovat a odstranit. Protože spoustu věcí my prostě jenom neseme. Neseme ty informace. No. Máte pro diváky nějaký harmonizační cvičení nebo nějakou první pomoc, co by si mohli zaspívat nebo nějak zapracovat? Harmonizační pomoc. Já si myslím, že ani nemusí zpívat. Jakoby v prvotní fázi by měli si lehnout na záda, dát si ruce za sebe
a začít pořádně dýchat, jakože zhluboka. A sledovat, jestli skutečně ta bránice, jestli se jim to bříško zvedá, nebo ne, protože by se neměl zvedat hrudník, mělo by se zvedat až bříško a měly by se roztahovat žebra. Jo? Bránice je tak úžasný sval, že vlastně ona drží a nese všechny možné informace emoční. Takže cokoliv se nám děje, začínáme, jakoukoliv máme úzkost, depresi, strach a podobně, tak bránice tuhne. A tím, jak ona tuhne, tak my vlastně začínáme dýchat povrchově, tudíž dýcháme slabě, tudíž málo okysličujeme celé tělo a zase jsme u toho. Všechno se vším souvisí. Takže já bych poradila lehnout si, anebo když jste někde prostě venku a cítíte nějakou psychickou nepohodu, začít klidně ústy, zhluboka dýchat. A všimněte si, jak vždycky, když jsme něčeho plní, nebo něčeho je na nás moc informací, nevím, ve škole, na kurzu, kdekoliv, nebo někde nám není dobře, co uděláme. Vydechneme. Jo? A ten správný výdech je vlastně, nebo ten hluboký výdech, je vlastně taky velmi důležitý, protože my tu bránici uvolňujeme. Nejenom nádechem, ale i výdechem. A pak si vemte, jak úlevnej dokáže být takovej výdech, kdy my si vyloženě tím hlasem ulevíme. Jo? Přijdeme domů a uděláme si. Jo. Slyšíte to, jak tam už ty kvanta běžej pryč. Jo, vlastně to, co člověk v sobě měl, tu únavu, já nevím, zlost, stres, cokoliv, jakoukoliv emoci, kterou nechceme mít vevnitř, tak prostě můžete si sednout a jenom takhle třeba 10 minut vydechovat. Ale hlasem. Dejte hlasem najevo, co cítíte. Jo? To je vlastně to, co se v dnešní společnosti zakazuje. Vlastně není přípustný, abychom dávali hlasem najevo, co cítíme. Tudíž máme i nějakou hlasovou intonaci, která je jako povolená, a pak je ta hlasová intonace, která povolená není, ta už jako nepřípustná. Jo? Ale to je špatně, protože kdyby lidi dávali pozor na to, když někdo přijde a řekne ahoj a druhý odpoví ahoj, no tak je přece jasný, co ten člověk cítí. Proč na to nebereme zřetel? Proč je to zakázaný? Proč je zakázaný vůbec mít emoce, že jo, v dnešní společnosti? Protože se to někomu nehodí, protože to není přípustný, protože proč, kdo to řekl? Jo? Takže já jsem proto se volně a svobodně hlasem vyjadřovat. Hlavně, co se dětí týče. Jo? Spousta lidí, zpěváků, který nespívají, protože tam mají blok. Vlastně počase přijdete na to, že jim v dětství někdo řekl, prosím tě, neřvi, ty nespívej, to je strašný. Jo? A nebo jako, že no ty vůbec, jako, že ty jak otevřeš pusu, to je hrozný. Ale i z toho neřvi, nekřič, nebo travuj. Jo? Z tady těch hrozných jako věd, který se do toho těla samozřejmě propisujou, potom člověk může skončit s tím, že vlastně nespívá. Jo? Protože tam má prostě blok a ne, že by nechtěl, prostě mu to nejde. No, takže u dětí bych dala speciálně pozor na to, aby se mohli aspoň doma ve svém pokoji zavřít se sami a směli se hlasem přirozeně vyjadřovat. Já mám třeba syna, ten je neuvěřitelně zvukový, ten pořád dělá zvuky nějaký. Jo? Já vlastně pořád vím, co se děje, protože podle zvuku okamžitě poznám, co se mu děje uvnitř. Jo, buď je to radostný, nebo je to vzteklý, nebo je to nějaký, já nevím, podrážděný něco. A hned víte, o co běží. Ale je to správně, protože aspoň ta pátá čakra potom nebude zablokovaná, že jo? Víme u spousty lidí, jaký vlastně mají strach z toho se vyjádřit. A nebo prostě jsou lidi, kteří se bojí říct ne. A to je tak mírně důležitý pro Boha umět říct v životě ne. Jenom rovně, intonačně ne, to stačí. No, nebudu to dělat, nepůjdu tam, nechci. Jenomže to se musí samozřejmě učit už v těch rodinách. A když se to v těch rodinách neučí, tak to potom učím já ženy v kurzech. Že vlastně se můžou, theta healingem to čistíme, že se můžou hlasem svobodně vyjadřovat. Jo? Že jsme, všichni jsme svobodní bytosti. Takže vlastně můžeme. Vlastně pátá čakra je i centrum vůle. A co tak jako já se koukám kolem sebe, tak tím, že máme zablokovaný i ten projev, i ten zpěv, nebo prostě celkově vyjadřování, tak mě to třeba konkrétně stálo hodně úsilí se dostat zpátky ke své vůli a
otevřít si ji, abych byla svobodná. Ano, takže přesně ano, my na to nahráváte, že vlastně zpěvem posilujeme svoje bytí, to svoje já, jo, já jsem, já můžu, já chci, já to tak mám. Jo, a můžeme přes hlas vlastně hledat i nějaký svý dary a talenty. Kdo jsem, co umím, kam můžu, jo, čím víc si dovolíte hlasem, tím víc si dovolíte v životě. To máte pravdu, to s tím neskutečně souvisí a no. Teď mi to díky vám došlo. Znáte, já jsem třeba byla na semináři a tam se mě jedna žena se mě ptala, a proč já mám takovej slabý hlas? Já říkám, protože jste submisivní člověk. Já říkám, protože jste zvyklá poslouchat, protože nejste zvyklá mít svůj názor. A když už ho máte, tak nejste zvyklá ho svobodně vyjadřovat. A ona tak na mě kouká a říká, to je pravda, tak to se mi asi nezlepší. Já říkám zlepší, ale musíte začít pracovat minimálně na tom hlase, abyste se přes tu sílu toho hlasu dostala k té osobnosti. No, i to jde. Když už se stane, že někdo ten blok má, jak byste doporučila s tím pracovat? Nějaký tip pro naše diváky? Pracovat myslíte sami doma? Mhm. To asi moc úplně, když máte blok, tak si ho sama asi, no asi si to co nejvíc zvědomovat. Jo, uvědomit si, že to jsou jenom slova, která mi někdo někdy řekl. A nebo když ani nevíme, čím to vzniklo. Jo, nejde mi zpívat nebo bojím se zpívat, protože něčeho. Tak proč se bojím? Jo, a teď v této healingu se ptáme, co by se mohlo stát nejhoršího, kdybych zpívala? Jo, a co, tak třeba člověk, který nespívá, tak by řekl, že budu zpívat falešně. Fajn. A co by se stalo nejhoršího, když budu zpívat falešně? No, to by se mi mohli lidi smát. Dobře, a co by se stalo nejhoršího, kdyby se ti smáli? No, asi by mě neměli rádi, jasně. A kdyby tě neměli rádi, co by se ti stalo? No, asi bych byla opuštěná. Dobře, a kdybys byla opuštěná, co by se ti stalo nejhoršího? No asi bych umřela, kdybych byla opuštěná, kdyby se o mě nikdo nestaral a byla na světě sama. Jo? A tady tou vlastně metodou si každý přijde na to, co je to jeho, kde je ten jeho blok, co mu vadí tomu člověku, proč se to stalo. Jo? Já jsem teďka dala nějaký příklad jenom, ale samozřejmě to může mít každý jinak. Jo? Nespívám, protože se bojím. No ale proč se bojím? Co je za tím strachem? Jo, co by se mohlo stát úplně nejhoršího? A tam je potřeba hledat. Jo? A když si to ten člověk takhle jakoby zvědomí, tak by si tím mohl pomoct. Já potom samozřejmě ještě energetickou prací na lehátku tohle to přenastavuju v tom podvědomí. Ale to si člověk, který úplně není zvyklý s tím pracovat sám asi úplně nepřenastaví. Ale může si pracovat s tou myšlenkou, že dobře, tak já se bojím zpívat, protože se bojím z toho, že umřu opuštěná. Jo, a už to tam pracuje v tom těle, ty informace, a už se to uvolňuje. Je to vlastně cesta k sobě skrze svůj hlas. Ano, jo. My vlastně naším, jak říkám, naše duše se hlasem vyjadřuje, a když to naše já je někdy, já třeba vnímám, že je spousta klientů, kteří když si nejsou jakoby jistí sami sebou, nebo když se jim v životě dějou takové jako neúplně příjemné a dobré věci, tak vlastně vnímám jakoby tu jejich životní energii, jak kdyby neměli za hrudní kostí, ale měli třeba měli v jiné části těla. Někdy přechází až do aurického pole ta jejich energie, ale ona tam nemá být. Ona má být skutečně za tou hrudní kostí vlastně schovaná, vycentralizovaná u toho srdce. Jo, tam to má být. Takže když přijde člověk, který je rozhozený nebo plný strachu, obav, má nějaký závislosti, tak je nejdřív vlastně potřeba mu tu jeho život tuči, jak říkají Číňani v čínské medicíně, vlastně dát, vrátit za tu hrudní kost. Pak dochází k velký úlevě a pak už, když do toho začnete zpívat, vibrovat, rezonovat, tak vlastně můžete i hlasovou terapii toho člověka začít léčit. Když to chce jenom tím hlasem. Ale je pravda, že hlasem je to takový, jakoby, je to jemný, ta práce. Je to příjemný, ale jemný. A
Proto já ráda ty věci kombinuju, protože prostě tím theta healingem nebo kranioterapií prostě to odstraníte hned. Když to, co uděláte za hodinu v terapii theta healingu, potom hlasem děláte třeba 5-6 hodin. Jo, protože ten hlas jde do větší jakoby jemnosti. Je to jemnější v té práci, ale propisuje se to do toho těla jakoby pozvolněji. Ale zase je pravda, že každý člověk je jiný. Jo? Někdo to prostě potřebuje jako jemně a v lehkosti, aby si mezi tím zvědomoval těch dalších milion věcí. Protože ne každý člověk je otevřený alternativě. A jo, pro někoho slovo energie je pořád ještě sprostý slovo. Takže takový klient, když přijde, tak vlastně já na něj musím jako jemně, proto pracuji hodně s tím hlasem. Jo. Nebo mi chodí muži, který poslala mě manželka, mě bolej záda, že prý máte se mnou něco udělat. No, tak to je báječný. Jo. A přitom ten člověk vůbec neví vlastně, jakou metodou pracuju. A on říká, víte, já nějaký EZO věci, to já moc jako nevěřím. Já říkám, no jasně, nevěříte, ale to, že vás přestali bolet záda, to berete, ne? To je dobrý. Jo, takže pak jsou klienti, kterým si toho jako moc nevysvětluje a jenom se dělá ta energetická ce. Ale ženy to mají takhle, muži to mají radši na lehátku, neříkáte nic, jenom pracujete, jenom se ptáte na to, co jim tam v tom energetickém systému jako můžete a nemůžete udělat. A ženy ty si to raději zpracovávají tou formou přes ten hlas, jo, protože tam to slyšejí, tam to vnímají víc. Samozřejmě, když to není muž, který zpívá, nebo jakože umí intonovat, tak toho dělat nebude, že jo, to mužský ego nedovolí se někde jako schazovat, ale je to ještě zajímavé, jak je to takhle různý, no, že ženy radši hlasem a muži radši teda na to lehátko a tady si tady začarujte, hlavně mě nebolejte záda. Klasika. Teď se nechci vůbec nikoho dotknout, ale co vypovídá o někom, kdo třeba nerad zpívá, nebo ať je tam jakýkoliv blok, ale je třeba smutný, nebo co se tam odehrává? Já myslím, že to je tak neuvěřitelně různý, že se to nedá takhle jakoby jednoznačně říct. Člověk, který nespívá, můžou být i lidi, kteří třeba i zpěváci mají v období, kdy vůbec nespívají. Jo, že jsou prostě třeba tím zasycený, zahlcený. Ale myslím si, že většinou člověk nespívá, když je jakoby přezvučený, když je v prostředí, kde je třeba hlučno, nebo pracuje v obchodě, kde jsou pořád nějaký hlasy, nějaký zvuky a podobně. Ale když budete pracovat někde sama, v kanceláři, tak potom budete mít chuť s každým mluvit a zpívat si a podobně. Takže tohle si myslím, že má na to velký vliv. Jestli jste jakoby převážnou většinu času sama nebo s jedním člověkem, s dvouma, kde komunikujete a je to takový, teď je ticho, teď mluví ten druhej, a nebo jestli jste prostě někde, kde je spousta hlasů dohromady. To potom člověk moc nemá chuť zpívat, protože potřebuje víc ticho. Děkuju, to je hodně zajímavá informace. Myslím si, že i pro mnoho diváků, kteří třeba přemýšlí nad tím, jak to hodit do středu, jak prostě si odpočnout, jak vypnout. No, já myslím, že úžasná věc je vždycky mít možnost být sám. Aspoň na nějakou dobu, jo. Aspoň třeba hodinu denně. Samozřejmě chápu, že to u někoho nejde, nebo jsou maminky, které mají na starosti děti a není na to ani prostor, ani čas. Ale vždycky to být sám je jakoby ozdravné. A je jedno, jestli jste sama potichu, a nebo potom teda, jestli jste sama se svým hlasem. Protože vlastně se svým hlasem není člověk nikdy sám. Jo? To už je takový nástroj, se kterým si jako, to je, když máte klavír nebo jakýkoliv jiný hudební nástroj. To už prostě máte nástroj, na čem pracovat, s čím si hrát. No a to, že to je teda ve vašem těle, no tak tím líp vlastně. Hlas je úžasný v tom, že si ho všude nosíme sebou. Proto s ním můžeme pracovat kdykoliv a kdekoliv. Já třeba mám ráda, já si často zpívám, ani ne tak doma, tam už na to moc prostor není, ale samozřejmě v práci, ale když vyjdu z práce, tak většinou, než dojdu k autu a tak si prostě zpívám. A moc se mi líbí ty reakce těch lidí, jak nebudu chodím po obchodě, zpívám si, i když potichu, někdy si to ani jako neuvědomuju.
ale vlastně ty reakce těch lidí, jakože je, někdo zpívá. Jo, že to není, je, někdo nadává, to jsme zvyklí všichni, že jo, že někde někdo brblá a tak, ale je, někdo zpívá. No, to co? Je to přirozený projev, proč bych si nespívala? Jo, proč když tamhle někdo může řvát na druhého člověka na celou ulici, tak proč já bych měla zpívat? No, ale moc se to nenosí v téhle společnosti, bohužel. Hmm. Proto já osobně si neskutečně užívám atmosféru na koncertech, protože tam zpívá celá hala a to je tak ozdravný, to tak nabíjí energii, že když, já mám ještě teď husí kůži, teď jsem to nedávno zažila a musím říct, že... To je ta síla. To je ta veliká síla těch ansámblových zpěvů, jo? To, že když se dá spoustu lidí dohromady a budete unisono, to znamená stejně ve stejné tónině, zpívat jednu stejnou věc, tak tam je vlastně obrovský pocit, obrovská emoce sounáležitosti. Jo? A bohužel v dnešním životě sounáležitost moc není ani v rodinách, natož ve společnosti. Jo? Takže pro mnohý je to úplně nový pocit, sounáležitost. A ta vibrace je samozřejmě krásná a prochází celým tělem, takže chápu. To je třeba to, proč jsou sbory, že jo? Jo, že ženy chodí prostě zpívat do jednoho tělesa, kde si potom teda rozdělí ty hlasy, takže jakoby spolu těmi hlasy komunikují, ale jsou vždycky v té jedné části prostě toho společního hlasu takzvaně tahnou za jeden pro vás, jo? Jsou jedním hlasem. Mě to furt vede k tomu, a teď si s tím trošku nevím rady, ale něco, ta hloubka toho, co ten hlas opravdu symbolizuje. My už jsme to všechno řekli, že to je propojení s duší nebo s nějakým vyšším bytím, ale mě tam chybí ještě ta informace té důležitosti, proč je to za tou hrudní stěnou, proč to tam má být ta energie z toho srdíčka. No, já samozřejmě, kdo jsem já, abych řekla, proč má být či za hrudní kostí, jo, ale jenom vím, že když tam je, ono to nějak souvisí ještě s tím bludným nervem, nervus vagus. Když je v přední části těla, tak my se cítíme psychicky nějak a když on se vlastně jakoby posouvá směrem dozadu, tak nám se to psychické vnímání zhoršuje. Tak jestli vlastně ta životní energie nemá souvislost s tím, že vlastně v okamžiku, kdy to je vepředu, ta energie za tou hrudní kostí, tak se to ten organismus i tak jakoby uklidní a stává se víc celistvím. Tudíž všechno spolu líp jakoby koresponduje, komunikuje a tak. Proto si myslím, že to má velký vliv na tu psychiku. A samozřejmě, když jsme v pohodě v psychickém stavu, tak potom nemá tělo nutnost nám ukazovat někde nějaké nedostatky, protože somatika, všichni víme, jak somatika funguje. Jo? Něco se mi děje, mám nějaké strachy nebo mám panické ataky, úzkosti, tak samozřejmě se to někde projevuje na těle nějak. Že jo? Najednou se začnu potit, začnu mít pocit, že nemůžu dýchat a něco a mám panickou ataku. Ježišmarja, kde jsi mi vzala, proč ji mám? A teď je potřeba to samozřejmě řešit a hledat a odstraňovat příčiny a podobně. No, jsme se zase dostali k těm nemocem, které se dají hlasem diagnostikovat. Řekněte nám ještě, prosím, které ty nemoce se dají diagnostikovat hlasem? No, já myslím, že téměř úplně všechny. Samozřejmě pro mě je nejsnazší diagnostikovat psychické věci. Jo, tam mám nějak, jakoby, jestli v tom mám větší praxi, nevím, ale určitě první, co v hlase poznáte, je strach a úzkost. Jo, to jsou dvě takové věci, které prostě okamžitě slyšíte. Potom je to stav vyhoření. Jo, to je taky jako, to je věc, kterou jen ten člověk začne, tak prostě víte, že to je. Pak se můžete doslechnout, jaký bylo jeho dětství, jaký je jeho vztah k rodičům, jaký je vztah k matce, jaký je vztah k otci, jak harmonický to dětství bylo, jaký bylo dospívání. Ještě vždycky podle toho, na jakým jakoby tónu ty stupnice se ten člověk zastaví, tak podle toho poznáte, v jakém věku se mu to dělo. Já většinou vždycky mám tak rok, dva, jakože když si řeknu v 17, oni mi řeknou ne, v 16 nebo v 18 se mi to dělo, jo? Tak vždycky prostě podle toho, když ten tón najednou skřípe nebo nejde,
nebo prostě je jiný než všechny ostatní, tak říkám, tak a co se ti stalo v 17, co tam bylo, co se událo, proč se to událo, a začneme o tom mluvit, začneme to samozřejmě zpracovávat, aby ten člověk mohl ten tón zaspívat. Takže psychické nemoce ty, a události vlastně, ty se poznají snadno. Potom už je horší, nebo jakoby není tak uchopitelná ta diagnostika toho, když třeba slyšíte, že někomu ten tón prochází páteří, ale neprochází jakože, neprochází rovně, že tam něco jako, jak kdyby tam byla vyhybka, jo? Tak pak přijdete na to, že ten člověk má třeba vyřezlou plotínku, nebo teď mu řeknete, no tady vás to musí bolet, tady v těch zádech, no tady to mám letá, to mě jako, já říkám, a co to máte, no to já nevím, to já k doktorovi nechodím, říkám, a tam vás ty záda bolej, ne, jo, to mě jako bolej, jo, tam tudy ten tón najednou jako slyším, že neprochází, že se něco děje. Ty tvrdý části kostí, ty slyším jakoby nejsnáz. Ale třeba na měkký části, na fasciový tkáně a na orgány, to už si toho člověka musím vzít na lehátko, abych si ho načetla theta healingem. To už musím přiznat, že ty měkký části tak nejdou slyšet. Jo? Ty zuby, lebka, kostra, to ještě jo. Ale na měkký tkáně lehátko, to už, to je i jako zbytečně zdlouhavý. To mám jinou metodu, která je rychlejší. Marketko, to, co jste říkala, aspoň já osobně jsem prožila moc aha momentů a začíná mi to dávat obrovský smysl. Odnáším si z toho rozhovoru to, že i hlasová terapie může být obrovskou cestou k sobě. Je to velký mocný nástroj, který, když se možná naučíme používat, tak nám bude velkým pomocníkem, jak se uvnitřnit, jak být sama v sobě, být sama sebou. Ano, určitě. Souhlasím. Já vám moc krát děkuju za skvělý rozhovor. Je něco, co jsme zapomněli zmínit a co byste ještě chtěla divákům vzkázat? Ještě jsem asi neřekla úplně takovej ten konec, tý nejhlubší, nevím, jestli můžu říct slovo hlubší, nejhlubší práce, kterou dělám, a to je Cosmic Healing. Ten teda dělám s kolegyní terapeutkou, protože jsme toho názoru je vždycky dobrý, když jedna drží pole a druhá to kontroluje. Já nevím, jestli vaši posluchači, ale určitě vědí, co je Cosmic Healing. Je to práce v tom mezigalaktickém prostoru, je to práce v astrálu, protože my víme, že prostě můžou být části naší energie, které jsou na různých místech a dokonce i v různých časech. A to je potřeba vlastně pospojit, vyčistit, najít a podobně. Takže i tuhle práci dělám a mám jí moc ráda, protože si myslím, že někdy stačí sem a vyčistíte to, co byste čistila 10 terapiema. Jo? Takže asi tohle ještě, že i ta práce v tom astrálu je nesmírně důležitá. A kde působíte? V jakém městě, jestli se můžu zeptat? Jo, tak já jsem z Brandýsa nad Labem a dělám terapie v Brandýse a pak mám terapeutovnu v Praze. Tam jsem soboty. Máte i nějaké kurzy? A mám online kurzy, ano. Já jsem zapomněla říct, že vlastně veškerá terapie a i vlastně výuka zpěvu i hlasová terapie se nechá dělat online, což je úžasná věc, protože mně je jedno, jestli jsme blízko nebo daleko, prostě to slyším a je to tak, jo. Takže pracuju s klientama jeden na jednoho i online, anebo potom mám na webu, mám kurzy, třeba chystám roční kurz, bude, ten se jmenuje Bohatá a šťastná, to bude pro ženy, které už se chtějí zbavit veškerého balastu z toho, jaký bylo dětství, proč to tak bylo, co se mi dělo, a zároveň bohužel dneska všichni řešíme hojnost, právě proto, abychom mohli svobodně žít a dělat to, co podle plánu duše tady dělat máme. Takže jsem to takhle jako spojila hezky dohromady, tak tam je to roční vedení, potom bude 3měsíční kurz, otevři svůj hlas a poznej sám sebe. A pak tam mám ještě nějaký jakože další online kurzy, které se nechají stáhnout a pracovat si už jakoby s hlasem sám doma. No, to záleží na tom, co kdo má rád. Jestli to máte radši jako online, nebo jestli chcete přijet, nebo jestli si kurz stáhnete a děláte si ho svým tempem.
Já vám moc děkuju. Přeju vám, ať jste šťastná, spokojená, ať záříte takhle i nadále. A děkujeme za všechny cenné informace. Tak já moc děkuju za milé povídání a přeju všem, aby jim bylo blaze. A aby se vlastně posluchači naučili poslouchat svůj hlas a věřit mu a pracovat s ním.